Česká televize uvádí britský seriál. Hrají v českém znění Libor Hruška, Klára Jandová, Jitka Moučková, Jiří Plachý, Igor Bareš, Tereza Bebarová, Apolena Veldová, Andrea Elsnerová, Krištof Hádek, Martin Písařík, Zuzana Ďurdinová, Dana Sislová, Simona Postlerová, Anna Suchánková, Naďa Konvalinková, Alena Vránová, David Švehlík a Růžena Merunková. Panství Downton. Pospěšte si, děvčata, honem. Dělejte, už jste tu měli být hotové. Každou chvilku už přijedou z nádraží. Neměla jsem příležitost zeptat se, jak bylo v Londýně. A jako obvykle špína, hluk a celkem příjemně. Nemusel jste se vracet o den dřív. Jsem přece naprosto schopná dům připravit. Samozřejmě, ale jsem rád, když jsou těžká zavazadla vybalená, než přijedou. Myslím, pomalu, Williame. To nejsou závody. Chudák. Ale viděli ji? Bál jsem se, když jsem ho bral na King's Cross. Ano, měl čas se rozloučit. Jak mu je teď? No, matku má člověk jen jednu, ne? Jsou tady, paní Hughesová. Dobrý den, William. Jsem ráda, že jste zpátky. To je úleva být doma. Neposlouchejte, když milost pán dělá, že si sezónu neužil. Když už jsme tam, Vrátí se Lady Mary brzy? zůstane několik týdnů u mé sestry. Tak dům Granthemových je zavřený? To se stane až koncem týdne. Milá paní Hughesová, doufám, že jste měla čas pro sebe, když jsme byli pryč. Pustila jsem se do těch prací, na které se zapomíná, když je dům plný. A zdejší novinky? Hlavní téma tady je vražda rakouského arcivévody. Tady a všude jinde. Obávám se, že o tom ještě uslyšíme. A co William? Drží se. Chudák. Všichni s ním cítíme. Myslím, že před večeří jsme ji už pínu z vlaku. Výborně, milost pane, můžu vybalit, než se vykoupá. Tak přijďte nahoru. Paní Hughesová, už jste přemýšlela o zahradní slavnosti pro nemocnici? Začala jsem, ale jsou tu věci, o kterých si musíme promluvit. Ale ne, zdá se, že budou potíže. Sundám si klobouk. Sibyl, v Londýně si měla velký úspěch, drahušku. Výborně. Mně tohle neříkáte. Že ne? Ty jsi byla velmi nápomocná, drahá. Děkuji. Nerada kazíme milostivé paní návrat domů, ale co budeme dělat s paní Patmorovou? Je to horší, než když jste jeli, mnohem horší. Jo, a chtěla jsem se zeptat, už je rozhodnuto, jestli nás pan Bates opustí? Ne, ještě ne. Milost pán chce fakta a pan Bates je sám neřekne. Co vy řeknete, milostivé paní? O paní Patmorové? Nevím jistě. Nechci tu ubohou ženskou vyhodit, ale takhle už to dál nepůjde. Není nic lepšího než anglické léto, že? Kromě anglické zimy. Je mi líto, že si nedostala víc pozvánek. Ale po 4 sezónách je dívka spíš pozůstalá než debitantka. Má drahá, je to něco, co si mi neřekla? Ne, Člověk se občas doslechne. není co říct, teto Rozmond. Takže už ses rozhodla? Zda se vdát za bratránka Matthewa? Cora neudrží žádné tajemství déle než měsíc. Divila byste se. Řekla jsem mu, že mu dám odpověď v den, kdy se vrátím. No, tím by to bylo uklizené. Aspoň to můžeme říct. Půjdem se zakouřit? Nemám nic proti. A jsou pryč? Šerif z Nottinghamu s družinou. To sedí. Tady máš. Přece když milost pán doteď nic neudělal, znamená to, že už to nechá být. Anna mi ušila pásku, pane Carsone. Za mou matku. Smím ji nosit?
Ano, řekl bych. Ne, když se budeme bavit, ale jinak ano. Dobrý den, doktore. Nevěděl jsem, že jste tady. Ne, Lady Granthemová vzkázala. Proč snad není nemocná? Vlastně nemocná není. Mohl byste počkat v knihovně? Těhotná? Neměl bys být v takovém šoku. Počkej chvilku. 18 let si nebyla těhotná. A teď těhotná jsem. Já nechápu, co jsme udělali jinak. Přestaň, jestli chceš vědět víc, jdi dolů a nabídni doktorovi whisky. Já to nemůžu pojmout. Ale jsi rád. Ovšem. Ovšem, že jsem rád. Já myslel, že to neudělá. Říkala jsem ti, že ano. Viděla jsem ji, že ji to zajímá. A mluvila jsem jako komorná s komornou. To něco znamená, víš? Už jednou jsme si mysleli, že ho máme, ale je to kluský had. Je to neobvyklé, samozřejmě. Neobvykle? Je to biblické. Ne docela. Chápete, že ženy procházejí jistou změnou. Děkuji. Vím o tom všem celkem tolik, kolik potřebuji. No, někdy může být důsledkem příval plodnosti z nedostatku lepšího výrazu. Ale dítě bude zdravé. Není důvod, proč by ne. Jak dlouho je... Přesně těžko říct. Záležitosti jsou nepravidelné, ale Prosím. řekl bych, že má za sebou asi 4 měsíce. Brzy to začne být vidět. A asi se nedá nijak poznat, jestli je to... Promiňte, milost pane. Myslela jsem, že jste sám. Pojďte prosím dál, paní Hughesová. Jsem na odchodu. Williame, Tak děkuji, doktore. Měl bych začít psát nějaké dopisy. vyprovoď doktora Clarksona. Nechtěla jsem obtěžovat milost paní, když jí není dobře. Odpočívá, ale stejně to řekněte mně. Jde o paní Patmorovou, milost pane. Přišel čas, kdy skutečně musíme rozhodnout. Tak už mi věříte? Pozor, Tomasi. Tvoje pozice není silná. Nás netrestejte, pane Carsone. To pan Bates je tu nevyhovující. Myslíte, pane Carsone, že je správné, aby takový člověk žil a pracoval na Downtonu? Pan Napier, slečno. To je překvapení. Bohužel s mojí tetou jste se minul. Já vím. Viděl jsem ji odjet. Jak pokračují přípravy svatby? Moc dobře ne. Vlastně jsem se rozhodl ji odvolat. Skutečně? Na Sibylině plese to vypadalo jisté. To je škoda. Prosím. Nakonec to tak bude lepší. Možná. Vím, jak velké naděje vkládáte do té instituce. Jde o to, Lady Mary, že vám musím něco říct mezi 4 očima, než odjedete na venkov. Mezi 4 očima? Pane na nebi. Nedávno jsem slyšel řeči o době, kdy jsem přijel do Downtonu s Kemalem Pamukem. Řeči, které vám, myslím, stížily život. Taky jsem slyšel, že zdrojem těch historek jsem já. Je pro mě velmi důležité, abyste věděla, že nejsem. Od toho dne do dnes jsem o té věci neřekl nikdy ani slovo. A kdo tedy? Zdá se, že někdo z tureckého velvyslanectví. A to nejspíš samotný velvyslanec. A jeho žena. Ale kdo to řekl jim, když ne vy? To je právě to těžké.
Když jsem nalezl odpověď, přemýšlel jsem, zda to říct, ale mám pocit, že byste to měla vědět. Ta nejistota mě ničí. To vaše sestra, Lady Edith, napsala velvyslanci. Proto lidé tu historku přijímají. Edith? Je velmi těžké tomu věřit. Těžší pro vás, než pro mě. Líbí se mi představa dítěte v domě, ale když to bude hoch... Bude to pro pana Crowleyho velmi těžké. Já vím, nebyl jsem jeho zastánce, když jsem přijel, ale připadá mi, že se snažil ze všech sil a že se zachoval slušně. Říkám si, jak tohle dopadne. Nemyslíte snad to zasnoubení? Ale ještě to není zasnoubení, že ne? Nikdy by mu nedala košem. Pane Carsone, Lady Mary Crowleyová si vás nezaslouží. A ona se s bratránkem Matthewem nestýká? Alespoň co vím. Báječná zpráva ovšem. Musíte na sebe dávat pozor. Nebojte se, O'Brienová mě chová jako v bavlnce. Máte štěstí. Já mám hrozivý pocit, že Simonsová se chystá podat výpověď. Zdá se v poslední době velice nervózní. A viděla jsem, jak spěchá naproti pošťákovi. Chudinko. Může být snad něco horšího, než přijít o Komornou. Proč by ode mě chtěla odejít? Jsem mírná jako beránek. Tedy většinou. Chci říci, že vás zabezpečím, pokud to bude chlapec a odsune vás. Nebojte se. Vím, že jinak nemůžete. Jestli někdo na světě chápe sílu toho odkazu, tak já. Můžu vám dát na dožití dům Crowleyů, pokud to pomůže. Ozvala se Mary? Ne, vám ano? Chci požádat o laskavost. Jak se jmenuje ta kuchařka, kterou jste si přivezli z Manchesteru? Paní Bairdová. Já to vezmu, paní Patmorová. Mě. Je to všechno? Jo. Jak se cítíš? No, rodiče většinou umřou dřív než děti, No, takže... dejte pokoj. Tvá matka si to uměla protáhnout, to se jí musí nechat. Co? Tomasi, jdi nahoru do přípravny. Ty jsi mi dala špatný hadr. Sedněte si, paní Patmorová. Nemůžu si sednout, musím dodělat oběd. Tohle nebyl návrh. Sednout. My s Daisy ten oběd doděláme. Tak on nám dá na dožití ten dům, jak velkoryse. Je to velkoryse. Dělat to nemusí. Ale uvažoval jsem. Vy tu můžete zůstat, jestli chcete. Ale já si říkám, jestli by nebylo lepší, kdybych se vrátil do Manchesteru. Nemusí to být chlapec. Vážně, matko, vy jste s tím nikdy nesouhlasila. Když to bude kluk, má to být pro vás úleva, ne zklamání. Co říká Mary? Ještě nic. Chtěl jste mluvit s paní Bairdovou, pane? Ano, paní Bairdová, Lord Grantem vás chce požádat o laskavost. Divím se, že Lord Grantem ví, že existuju, pane. Omlouvám se, že vás ruším. V pořádku. Pane Batesi, jde o vaše poněkud překvapivé doznání. Jak jistě tušíte, milost pán má ještě učinit rozhodnutí. Jeho váhání je šlechetné. Ovšem, nebude pro vás překvapením, že slečna O'Brienová nebyla ochotna tuhle věc nechat tak. Zdá se, že když byla v Londýně, našla novou přítelkyni. Komornou v domě plukovníka vašeho bývalého pluku. Řekněte mi, prosím, že ten výčet je lživý. Aspoň částečně.
Kéž bych mohl. Musím to ukázat milost pánovi. Samozřejmě. Nelíbí se mi, že hrají roli Piláta Ponského, ale bohužel musím. Lord Grantem rozhodne, co se stane. Pane Batesi, doufám, že nemáte pocit, že jsem k vám byl nespravedlivý. Právě naopak, pane Carsone. Udivuje mě vaše laskavost. Z vás všech možná Sibyl by našla štěstí v domku. Ale ty ne. Nevíme, zda to bude chlapec. Právě. Tak ať Matthew počká, než se dítě narodí. Když to bude děvče, můžeš si ho šťastně vzít a všechno bude jako dřív. Ale když to odložím, nebude si myslet, že ho chci jen kvůli postavení. A pak nevím jistě, jestli ho chci odmítnout, i když bude bez titulu. Tak dobře si rozumíme, víte? A on je strašně chytrý. Možná z něj bude lord kancléř. A možná, že ne. Ale no tak, Mary, buď rozumná. Umíš si snad představit, jak marníš život jako manželka venkovského advokáta? Ale proč bychom vůbec chtěli na Downtonu telefon, milost pane? No, k něčemu se to hodí. Mohl byste mluvit s hospodyní v Londýně. To by byla jistě pomoc. Doufám, že jsem svými posledními kroky v hospodaření nechybil. To vůbec ne. Ale telefon tu teď je a děvčata si na něj v Londýně zvykla. A pak nikdo neví, co přijde v příštích měsících. Kvůli smrti toho arcivévody? Rakousko nezíská od Srbska to, co chce a teď to začíná dunět v Rusku. S tím nemůžeme moc udělat. Takže zařídíte toho telefonního mechanika. No a ohledně pana Batese, milost pane. Doufám, že jste měl čas posoudit obsah toho dopisu. Ano, ale připadá mi to divné. Plukovní stříbro? Spíš bych si představil Batese jako vraha, nežli zlodějíčka. Souhlasím. A i když je těžké polemizovat s dopisem, nedivil bych se čemukoliv od Thomase nebo slečny O'Brienové. Tak, o co jsme přišli? O nic velkého. I když ty bys dostala víc pozvání než já. Vzpomněla jsi na Matthewa? Ovšem, ale teta Ne, napsala mi. Nevěnuji tomu pozornost. Ale babi, něco na tom je. Mary nemůže být úplně naivní. Tvou pomoc nepotřebuju, děkuju. Mary, poslouchej mě. Pokud si vezmeš Matthewa teď, když je celá jeho budoucnost ohrožena, bude tě milovat do konce svých dnů. Ale babi, vy jste romantička. Říkali mi všelijak, ale takhle ne. A co bude, když to bude kluk a Matthew o všechno přijde? Mary si to vždycky může rozmyslet. Ale to nemůžu Matthewovi udělat, tak spolu nejednáme. Oh. Půjdu nahoru, pomůžu Aně vybalit. Já jdu s tebou. Edith, co kdybys šla taky? Sir Anthony Stralen byl na večírku u Lady Renové. Ptal se na tebe. Ona to s ním skutečně myslí vážně? Když není nic lepšího. Mimochodem, s tou komornou jsem měla pravdu. Odchází. Bude se vdávat. Jak může být tak sobecká? V tom s vámi cítím. Robert pořád chce, abych se zbavila O'Brienové, ale já nemůžu. Má mě totiž ráda. Já myslela, že Simonsová má ráda mě. Co mám dělat? Co kdybych dala inzerát do Lady? To bývá pro začátek nejlepší. To je tak laskavé. Děkuji. Už opravdu musím jít. A nenechte, prosím, Mary, čekat až na to dítě, než dá Matthewovi odpověď. Jsem si jistá, že se změnila. Já znám tyhle muže s morální převahou. Pokud mu neřekne ano, když by mohl být chudý, nebude jí chtít, až bude bohatý. Mohli bychom něco uplést. Ano, určitě by se jim líbily botičky, co ty bys upletla. Nebo co třeba hrnek ke křtinám. Stříbro si můžou koupit. Je něco v novinách, Tomasi? Zatkli toho principa a jeho bandu. Samí Srbové a členové Černé ruky. Černá ruka? Nelíbí se mi, jak to zní. Mně se to nelíbí vůbec. Z toho kouká válka. Tak do ní musíme jít. A co nejstatečněji. Děkuju, pane Kanonfutter.
Podle tebe válka nebude? No válka najisto bude. Je čas se na ní připravit. Myslíš zemi? Ne, sebe. Vy nikdy nesklamete. Daisy? Běž najít paní Patmorovou. Milost pán s ní chce mluvit v knihovně. Milost pán chce, aby paní Patmorová šla do knihovny? Přesně to jsem řekl. A ano, ty máš taky přijít. A my jsme mysleli, že překvapení je atentát na arcivévodu. Paní Patmorová, milost pane. Milost pane, já vím, že teď všechno nebylo v pořádku, ale můžu vás ujistit. Pojďte dál, paní Patmorová. Slibuju vám, milost pane, kdybych dostala trochu víc Paní času. Patmorová, nepozval se vás, abych vám dal výpověď. Takže ne? Ne. Slyšel jsem, že máte potíže se zrakem. To je to. Vím, že bych to zvládla líp. Prosím, paní Patmorová. Nechte ho mluvit. Pardon, milost pane. Neomlouvejte se, tak na doporučení doktora Clarksona vás chci poslat do Londýna k očnímu specialistovi v Moorfields. Anna pojede s vámi a budete bydlet u mé sestry Rosamond v jejím novém domě na Belgrave Square. Asi si musím ve vaší přítomnosti sednout, milost pane. No všem. Ale jak to potom zvládnete tady? Tedy paní Crowleyová nám půjčí svoji kuchařku, paní Berdovou, ta sem přijde zítra. Budete tak hodná a ukážete jí, jak to tu chodí. A Crowleyovi budou hlady, co budu pryč? Budou jíst každý večer tady. Tak majordom mé sestry se o vás postará. Je velmi hodný. Ano, nemáte nic proti cestě do Londýna. Ne, milost pane, děkuji. Bude to dobrodružství. Doufám, že s dobrým koncem. Na Sibylině plese jste řekla, že mi odpovíte v den, kdy se vrátíte, a teď říkáte, že ne. Proč na to máme tak spěchat? Musím si být jistá, to je všechno. Byla jste si jistá. Mám vám říct, co to změnilo? Mé vyhlídky, protože nic jiného se Ne. nemění. Ano. Když bude mít vaše matka chlapce, bude to dědic a já si budu na život vydělávat. A to byste se mnou nešli. A Matthew, pro vás je vždycky všechno tak černobílé. Ale tohle je černobílé. Milujete mě tak, abyste se mnou prožila život. Jestli ne, řekněte ne. Jestli ano, řekněte ano. Já chci. Babička říkala, že mám teď říct ano a couvnout, když o všechno přijdete. Aby to vyšlo, musíte být dobrá lhářka. Jste dobrá lhářka? Ne tak dobrá, abych to zkusila, zdá se. Jak to, že jste si neuvědomil, že ztrátu ihned objeví? A nechat to ve svém domě. Ale zavřený jste byl jen 2 roky. Ano, milost pane. Takže soudce si jasně myslel, že je tu polehčující okolnost. Já jenom chci znát pravdu. A já o tom nemůžu mluvit. Musíte rozhodnout, zda mám odejít podle důkazů, které máte. Budu to respektovat. Promiňte. Tomu nevěřím. Jak to můžete říct, když jsem se k tomu doznal? No, milost pán si zřejmě nemyslí, že je to všechno. A já taky ne. Neviděl někdo tu modrou Ano. misku? Jsi připravena na vlak v 9 hodin ráno? Všechno mám zbaleno. Na King's Cross vás bude čekat šofér Lady Rosamond, což je, myslím, velkorysé, ale potom už je to na vás. Tak já musím jít. Dělám arbitra mezi paní Patmorovou a paní Berdovou. Hodně štěstí. Budu vám chybět? Já nesmím chybět vám. Už si zvykejte. Myslím, že bude těžké vyznat se v téhle kuchyni po té, na kterou jste zvyklá. Buďte bez obav. Určitě ji dokážu mít v mžiku uklizenou. Uklizenou? Já nekritizuju. S tím vaším zrakem je zázrak, že hrnce vůbec vidíte. Už znáte Daisy a ostatní? Ano. Ale co tady všechny dělají, je pro mě záhada. Vy nejste zvyklá řídit personál, paní Berdová. Jsem zvyklá udělat to všechno s jednou pomocnicí, paní Patmorová.
Ale domnívám se, že v domě jako tenhle se asi zrovna 2krát nepředřete. Nemáme postavit ring, aby si to tam vybojovali? Ne, paní Berdová je dobrá. Je spíš generál než voják, ale to kuchařka musí být. Paní Patmorová je generalissimus. Někdy byli nespokojeni svojí prací, tedy s naší prací. Jsem velmi smutná. Myslela jsem si, že je Mary lepší. Nemluvte proti ní. Ovšem, dala si poradit od někoho falešného a chamtivého. No, matko. A nemusíme jít daleko, abychom věděli, kdo Matko, to je. Mám 100 sestřenku Violet nechte na pokoji, to je rozkaz. Něco na tom není dobře. Souhlasím. Mít v domě zloděje stříbra není vůbec dobré. I kdyby mohl chodit. Ale Carson taky nijak netouží se ho zbavit a ten normálně takové věci trestá neúprosně. Čím to zdůvodňuje? Viní Thomase a O'Brienovou. Říká, že bojují proti Batesovi, co sem přišel. Takže mám vyhodit O'Brienovu? Já rozhodně neřeknu, že ne. Tohle by mělo být ono, milost paní. Deset let života, tolik jsem jí dala. 10 let, sakra. Ale řekla, že vás vyhodí? Zřejmě to chce udělat. A kdy vám to řeknou? Až najdou náhradu. Chraň Bůh, aby si sama pročesala vlasy. A jestli půjdu já, půjdeš brzy za mnou. A tak co, seru na ně. Přijde válka a válka znamená změnu. Měli bychom se připravit. O čem to mluvíš? No řeknu to takhle. Já už nechci být lokaj, ale taky nemám v úmyslu dát se zabít v boji. Já neříkám, aby si je otrávila. Jen zařiď, aby to její jídlo nebylo ani přijatelné. Tím, že ho otráví. Proboha, přestaneš s tím už. Nechcete, aby to chutnalo. Chci, aby byli rádi, až se vrátím. To je všechno. Ach jo. Tenhle bude pro rodinu a ten v mé komoře pro personál, nebo přesněji pro mne. Normálně nedodáváme 2. Tak bychom měli asi najít jiného dodavatele. Ale tak počkejte. Dobře. Kam chcete ten druhý telefon? Sem, do předsíně. Dobrý den, Carsone, je tu Lady Edith? Ano, samozřejmě jsem tu. Jenom jsem jel kolem Ano, a napadlo mě, že byste se chtěla projet, jestli máte čas. jen si vezmu kabát. Smím si udělat pár poznámek? Promiňte, prosím, pane... To je pan Bromič, slečno. Je tady kvůli telefonu. Dělejte si poznámky, pane Bromidži. My se na to strašně těšíme. Podnikáte v tak zajímavém oboru. Určitě rychle expandujete. Aha, to ano, pane. Ale přináší to sebou problémy. Vyškolit lidi na práci, když mnozí nemají schopnosti. Teď nemůžu ani najít sekretářku, která vydrží to tempo. Co? S novým pojetím je to těžké. Příliš staré se nezmění, příliš mladé nemají zkušenosti. A už jste to místo obsadil? Protože já o jedné vím. No, musí si pospíšit. Zítra večer uzavíráme seznam. Dostanete její žádost. Slibuji. Tohle vůbec není špatné. Já nevím. Nikdo mi neřekl, že to bude skutečně operace. Co jste si myslela? Že vám jen zamávají před očima kouzelnou hůlkou? V pořádku, paní Patmorová? To bude dobré. Děkuju. Vás k nám posílá hrabě z Grantemu. Správně. Výborně. Teď můžete jít. Necháme si ji tu týden. Vyzvedněte ji příští pátek. Každý den přijdu na návštěvu. A co v tom zbylém čase? Nebojte se. Bude to dobré.
Bates, říkáte? John Bates. Musel odejít z armády asi před 8 lety. Počkejte tu, prosím. Dodělala si tu polévku? Snad ano, paní Berdová. A omáčku na rybu? Ano, paní Berdová. Tak to dej do ohřívače. Nemyslíte Johna Batese, co šel do vězení za krádež? Ano, toho. No já moc dobře vím, kdo to je. Byla to divná věc. Proč divná? Ale to nic. Tak vy jste jeho sestřenice a ráda byste ho našla. To je laskavé. Tady nemáme jeho adresu ani jeho ženy, ale máme adresu jeho matky, která by ještě měla platit. Napsal jsem vám ji. Děkuji za laskavost. Je pravda, že si psala tureckému velvyslanci o Kemalovi? Kdo ti to řekl? Někdo, kdo o tom ví. Tak proč se ptáš? Protože jsem ti ještě chtěla dát možnost to popřít. A kdybych to napsala? Měl právo vědět, jak zemřel jeho krajan. V náručí děvky. Jak to vypadá s tím inzerátem na novou služebnou? No, vždyť teprve vyšel. S Williamem už to tady zvládneme. Jdi říct paní Berdové, že za 20 minut večeříme my. Carsone, určitě řekněte paní Berdové, že večeře byla v skutku výborná. Děkuji. Tak jaká byla projížďka? Byla báječná. Už se Jenom... Ale obávám se, že kdyby Ano? záleželo na Carsonu, tak bychom se ho jen tak No, Ani se mu nedivím. řekl, že se chce na něco zeptat. Řekl mi, že se zeptá na zahradní slavnosti a doufá, že řeknu ano. Už jste ho někdy použil? Ovšem na... Musíš si důkladně promyslet, co mu odpovíš. Ano, člověk by měl spoustu věcí důkladně promyslet. A vaši sousedé ho mají? Ano, mají. V Londýně rozhodně. Připadá mi moudré mít telefon teď. Jestli bude válka, může být těžké dát si ho zavést domů. Ukážu vám, kam ho dáme. Nejdřív elektřina, teď telefony. Někdy mám pocit, jako bych žila v nějakém románu A.G. Wellse. Ti mladí berou všichni změnu tak klidně, že? Třeba Matthew. Já ho opravdu obdivuji. Vážně? Co jsem provedla tentokrát? Prosím vás, nedělejte, že Maryino náhlé zdráhání nemělo původ u vás. To tedy budu dělat. Řekla jsem, ať si ho vezme. Ve sporu jste s mou dcerou Rosamond. Ne se mnou. Takže si s tím trhněte nohou. Pane Molesley, co hledáte? Chtěl jsem mluvit s panem Carsonem. Přišel jsem na večeři. Vám stačí málo. Co to děláte? Pan Carson ztratil na chodbě peněženku. Vracel jsem mu ji. Ale na Sibylině plese to vypadalo, že jste se dohodli. Od té doby se všechno změnilo. Možná, že vůbec ne. Nezdá se, že bych uměl dělat chlapce. O nic víc, než já umím stavět svůj život na pohyblivém písku. Víte, že bych byl velmi pyšný, kdybyste byl můj zeď. Ať bude, jak chce. Bohužel, pane. Vaše dcera je praktičtější než vy.
Najíte se s námi, paní Berdová? Ale ano, ráda. Nevím, jestli by se to paní Patmorové líbilo. Ona říká, že kuchařka jí vždycky odděleně. U nás doma ne, tam jsme jenom my 4. Každou chvilku půjdete. Dala inzerát na někoho za vás. Ta mizerná, nevděčná kráva. Ať si pomocnice v kuchyni povečeří sami. Vy zůstaňte s námi. Milost paní vám vzkazuje, že večeře byla výborná. To snad ne. Daisy, tebe to překvapilo? Co jsi s tím udělala, ty uličnice? Já to věděla. Proto jsem řekla, že to jde nahoru. No tak řekni, co v tom je. Jenom voda a kousek mýdla. A do té rybí omáčky si taky něco dala? Jenom hořčici a anýs. Proboha, proč, Daisy? Proč bys něco takového dělala? Paní Patmorová se bála, že dají přednost vaření paní Berdové a nebudou jí chtít zpátky. Je to možné? Když se tolik starali, aby se uzdravila? Promiňte. Ale. Na světě jsou horší zločiny než loajalita. Utři si oči a dones ten guláš, co jsem dělala na zítra. Doufám, že si neměla příležitost ho zkazit. Chtěla jsem tam přidat trochu projímadla, ale ještě jsem to neudělala. Aspoň bychom všichni chodili pravidelně. Carson říkal, že jste tu. Pouze kontroluji, že všechno udělali správně, slečno. Jen jste se nám neozval. Tedy slečně Dosnové jste se neozval. Kvůli pohovoru. Ano, dostali jsme od slečny dopis, ale problém je, že nemá žádnou zkušenost s těžkou prací, co bych Ale uznal. ona je velký dříč. Nenašel jsem o tom žádný důkaz. A doporučení měla od vás, jenže vy nevedete podnik, slečno. Tedy aspoň o tom nevím. Lily, můžete říct Gwen, aby přišla do haly hned? Ano, slečno. Gwen nemohla uvést víc podrobností, protože pracuje tady. Je služebná. Myslíte, že to by mě odradilo? Ale udělala korespondenční kurz a umí rychle psát na stroji a těsnopis. Vyzkoušejte si ji. Dobře, když se mi bude líbit. Tak slečno, myslela jste, že nad služebnou ohrnu nos? Ano, pane. No, moje matka byla služebná. Proti služebným nic nemám. Vědí, co je těžká práce a dlouhá pracovní doba, to ano. To si myslím, pane. Dobře, tak můžeme si někde promluvit? Gwen, vezměte pana Bromidge do knihovny. Dám pozor, aby vás nerušili. Děkujeme. Promiňte, papá, tam nemůžete jít. Pro boha, proč ne? Je tam Gwen s panem Bromidgem. Dělá s ní pohovor. Takže nemůžu použít svou knihovnu, protože tam jedna ze služebných žádá o jinou práci? Asi tak nějak. Tak, co pak to chcete vědět? Chci se dovědět pravdu o tom jeho případu. Chci vědět, proč seržant myslí, že byl divný. Chci vědět, co pan Bates nechce říct. Protože nevěříte, že je vinen? Ne, nevěřím. Já vím, že není. No, máte pravdu, ovšem. Tak kdo to byl? Kdo byl ten zloděj? Jeho žena. Věra. Komu máme volat? Nikdo, koho známe, to nemá. Budou mít. Uvidíš. Směl bych se zeptat, proč je z mé komory společenská místnost? Promiňte, pane Carsone. Ale víte, jak to funguje? Samozřejmě. Ukážete nám to? Rozhodně ne.
Telefon není hračka, ale užitečný a cenný nástroj. Tak, zpátky do práce. Někdy pracovala v kasárnách, pomáhala při velkých večeřích a tak dál. Ten večer měla příležitost a vzala to. Oni to věděli. Někdo ji dokonce viděl s velkou taškou. Proč se doznal on? No, John v té době nebyl takový jako teď. Ta bůrská válka jim otřásla, byl plný hněvu. Byl tam raněn. A pil mnohem víc, než mu svědčilo. Byl násilnický? Ne, násilnický ne. Ale občas to s ním bylo těžké a jazyk měl jako břitvu. Měl pocit, že on věře zničil život slečno Smithová. Také si to myslíte? Ne, myslím, že ona byla potvora. Ale on vzal vinu na sebe. Přece, když všichni věděli, že je nevinný. Ale on se doznal. Jakmile se doznal, nikdo nemohl už nic dělat. Mohl bych se na něco zeptat, pane? Jen mám pocit, že se blíží válka. Ten máme bohužel všichni. A až přijde, chci být užitečný své zemi. Jak povzbudivé. Přemýšlel jsem, co je užitečnější než vaše práce. Navracet lidem zdraví. Vracet je do života. Aha. No, hledáme dobrovolníky na zaškolení pro nemocnice domobrany, jestli myslíte to. Přesně to myslím. Nebudou vás tu postrádat? Možná, ale všichni odejdeme, ne? Aspoň mladší muži. Jak račte? Poptám se vám. Mnohokrát děkuji, pane doktore. Pan Moulsley vešel a on tam naprosto nestoudně a drze bral peněženku z kabátu. Pan Moulsley by neměl důvod si to vymýšlet, milost pane, on Tomase nezná. Proč by lhal? Tak Tomas byl přistižen při činu. No, věděli jsme, že je zloděj, že? A teď máme nesporný důkaz. Obávám se, že musí jít. Já nemám tyhle věci rád. Při stavu Lady Granthemové a s tím vším. Můžeme aspoň počkat až po zahradní slavnosti? Tak dobře, milost pane, ale pak myslím, že musíme jednat. Jak dlouho je budete nosit? Asi týden, ale už vidím mnohem lépe, i když je mám. Díky bohu. Teď si musíme promluvit o té zahradní slavnosti. S paní Berdovou jsme udělali seznamy. S paní Berdovou? Myslím, že to dokážeme bez pomoci paní Berdové. Ano. Tedy jestli chcete, aby zahradní slavnost řídil slepý Pew, je to vaše věc. Paní Patmorová, je tady hodně práce a vy jste se sotva zotavila. Bez paní Berdové to nemůžeme stačit. No, když to říkáte. Tak jsem zkontrolovala zásoby a objednala jsem, co budete potřebovat na pečení. Jste velmi laskava, paní Hughesová, ale myslím, že zásoby máme kontrolovat my, pokud to vyhovuje. Paní Berdová na Downtonském panství má zásobárnu na starosti hospodyně. Ale v životě myslím, že se mi zjistíte... ještě nestalo, abych si nevedla zásobárnu. Oddělit kuchařku od zásobárny? Jaký je v tom smysl? Jak dlouho tady tohle říkám, pane bože? My tady z toho vaříme. My si máme objednávat. Paní Berdová, já budu velice ráda, když mi s tou zahradní slavností pomůžete. Určitě to snadno zvládneme, co se nás týče. Haló? Tady Downtonské panství. U telefonu majordom Carson. Haló? Tady pan Carson, majordom, Downtonské panství. S kým mluvím? Dobře, ale nemusíte tak křičet. Ale já nekřičím. A kdo jste vy? Paní Gontová. Paní Gontová. Jaké číslo chcete?
Ne, já nechci nikam volat. A proč tedy voláte? Já jsem si nacvičoval odpověď. To je poněkud hloupé. Bez pochyby hodně toho, co děláte, vy připadá jiným hloupé. Psala jsem vaší matce. Je velmi znepokojena. Přirozeně. Navrhla, že by přijela. Ach, bože. No, to jsem si také řekla. Tak jsem napsala, ať přijede až obdivovat to dítě. Jen připravím, milost paní, koupel. Dobře, děkuji vám. Dostala jste nějaké odpovědi kvůli tomu místu? Ano, několik. A jak to vypadá? Myslím, že jedna má skutečně předpoklady. Učila se upravovat vlasy v Paříži, když pracovala pro paní velvyslancovou. To zní slibně. Carsone, já jsem myslel... Milost, pane. Ano, tak v pořádku zpátky. Ano, děkuji, milost, pane. A paní Patmorová je v plné síle. Ta plná síla sedí. Děje se snad něco? Chtěla jsem s vámi mluvit, protože Prosím. když jsem byla v Londýně, zjistila jsem něco o panu Batesovi. Snad nic špatného. Ne, to vůbec ne. Řekla bych to panu Carsonovi, ale myslela jsem, že byste to měl slyšet dřív. Mluvte. Víte, zašla jsem k matce pana Batese. O'Brienová? Jak dlouho trvá, než si komorná zvykne? Podle toho, jaká komorná. Samozřejmě. Promiňte. Druhá půlka je pod vanou. Nevadí, děkuji. Půjdu vám vybrat šaty, milost paní. Dobře. Sáro O'Brienová, tohle přece nejsi ty. Milost paní, kdybyste počkala... Doktor odešel, milost pane, ale po večeři se vrátí. Teď je u ní Lady Mary. Děkuji. Převléknout se asi nechcete. Můžu udělat něco, abych pomohl. Byl to chlapec. Omlouvám se, nechci, abyste se cítil trapně. Není mi trapně. A kéž byste toho byl ušetřen. Ano, jistě. Děkuji. Mimochodem, Anna mi řekla, co se dověděla v Londýně. Ano. Mně to neřekla. Dobrá zpráva je, že neodcházíte. A dobré zprávy dnes potřebuji. Takové nebožátko. Jak se daří, milost paní? Za chvilku ponesu nahoru podnos, ale řekla bych, že sous to nevezme. A co vy, slečno O'Brienová? Co, já? Jistě, to byl velký šok. Ano, to byl. Raději snad povečeřte s námi, pane Bransone. Nevíme, zda vás nebudou potřebovat. 10 mám jet pro doktora. Tady je veselo. Projev laskavě trochu úcty. Ta se z toho dostane, pane Carsone. V téhle fázi nejsou větší než křeček. Už buďte sticha. Souhlasím. Co to s tebou je, Tomasi? Já nevím, asi mám z toho všeho klaustrofobii. Tady je mi to líto ovšem, ale proč s tím musíme žít? Jsou jen zaměstnavatelé, nejsou naše krev. Tomasi, nebuď tak bezcitný. Na světě už není nic, k čemu bys měl úctu? Slyšíte ho?
Hrome, když tak vyvádí kvůli nenarozenému dítěti ženský, co sotva ví, jak se jmenuje. Žádný div, že se rozsypal, když mu chcípla jeho matka. Tomasi! Williame, přestaňte, to stačilo! Tak už dost. Puste mě! To jsem nečekal. Tomasi. Dodržel jsem slib. Generál Burton velí divizi v Richmondu. A myslím, že tam pro vás má místo. U plukovníka Cartwrighta, tady jsou papíry. Až půjdete, hlaste se v místní odvodní kanceláři a oni to převezmou. Popravdě řečeno, povolali mě jako kapitána, takže na vás dohlédnu. To je od vás laskavé, pane doktore. S trochou štěstí budete mít výhody, když jste se přihlásil tak brzy. Počkej chvilku. Dej mi to tvoje a tohle si přitom vezmi. Promiň, že jsem k tobě byla tak nepříjemná. To je v pořádku. Není to v pořádku, nevím, proč jsem to říkala. Byla jsi začarovaná. Ale teď už nejsem. To jsem rád. Přátelé. Navždycky. Asi bychom už měli začít zmrzliny. Jestli souhlasíte, paní Patmorová. Jistě, paní Berdová. Bože můj, slyšíte to? Je to jako jekot smrtky. Zvoní telefon pana Carsona. Nezvednete to někdo? Já bych se toho nedotkla ani 10 stopou tyčí. Já to vezmu. Je tam pan Carson? Ne, pan Carson nemá čas. Ale můžu něco vyřídit? Kdyby tak byl náš. Mám zprávu, slečna. Promiňte. Volal pan Bromič. Dokázala jste to, máte to místo. Vezmi to, vezmi to. Je co oslavovat? Mám to místo, paní Hughesová, jsem sekretářka. Vezmou mě. Mám z tebe velkou radost, Gwen, a oslavíme to, až dnes dokončíme práci. Ovšem, paní Hughesová. Doufám, že jsem... Lady Sybil, ptala se po vás milostivá paní. Dejte pozor, chlapče, nebo skončíte bez práce a se zlomeným srdcem. Jak to myslíte? Zdá se, že tu nevidím vaši sestru. Říkám si, kde je. Ovšem možná se ocitla v úzkých. Byl to nějaký starý otrava, kterému se chtěla vyhnout. Kdo to byl? Nevím jistě. Zřejmě je prostě příšerný, ale dnes jí chtěl požádat o ruku. Ani nevíte, jak byla směšná, když to na něj hrála. Měla jít k divadlu. Skutečně? Zábavné. Výborně, paní Hughesová. Krásně provedeno, jako vždycky. Hlavní je to naplánovat. Pane Carsone, asi není vhodná chvíle, ale doktor Clarkson mi teď řekl, že jsem byl přijat do výcviku. Pro armádní zdravotní sbor. Doopravdy? Ano, a chci to dělat, takže dávám výpověď. Dosloužím do konce měsíce. Děkuji, Tomasi. Promluvíme si o tom později. A tohle byste taky nedokázal naplánovat lépe? Ještě nemůžete odejít. Bohužel musím. Prosím, omluvte mne u své matky. Ale...
Neměla byste jít dovnitř, milost paní. Ne. Nesmějí si myslet, že jsem nemocná. Nechci, aby to vrhlo stín na tu slavnost. Tak dobře. Ale opravdu máte všechno, co potřebujete, milost paní? Drahá O'Brienová. Vy jste tak hodná. O'Brienová. Můžu na slovíčko? Potřebuji laskavost a nechci s tím obtěžovat Lady Grantonovou. Zajisté, milost paní. Ona mi pomáhala najít novou komornou a dostali jsme dost odpovědí na její inzerát. Můžete je najít a dát Bransonovi, aby mi je přivezl do mého domu? Milost paní vám pomáhala najít komornou. Ano. Měli jsme požádat vás, pravda. Můžete se na ty dopisy podívat, jestli máte chvilku. Jedna se nám líbila, byla vyučená v Paříži. Nevíte, kam je mohla dát? Ty odpovědi? Ano, milost paní, mohly by být jen na 2 či 3 místech. Děkuji, O'Brienová. Vy jste poklad. Děkuji. Nevěděla jsem, že zahradní slavnost je podívaná. Ale hezká, ne? Těžko uvěřit, že v takový den se sbírají mraky. Pane Batesi, vím, že si myslíte, že jsem neměla jít k vaší matce. Nemyslím si to. A moc se jí líbíte. Musela jsem zjistit pravdu. Ale neznáte celou pravdu. Ani teď ne, jen pravdu mé matky. Ale ne vaší ženy. Kde je teď? To já nevím. Radši se vrátím. Vy jste tady? Nevěděl jsem to. Jen vypomáhám. Milé děvčata, Anna. Nevíte, jestli má někoho, na kom jí záleží? Rád bych řekl, že nemá. Opravdu, ale bohužel někdo tu je. Záleží mu na ní, nebo to stojí za pokus? No, zachovává odstup. Někdy se v něm nevyznáte. Ale řekl bych, že ano. Že mu na ní záleží. Daisy, říkala jsem zmrzliny a ne dorty s polevou. Tak si očpuntuj uši a dones to Williamovi, než z toho bude břečka. Ale já to nechápu, nic se nezměnilo. Všechno se změnilo. Nevíte jistě, jestli bych vás odmítla, i kdyby to byl kluk, protože neodmítla. V tom to je. Nejsem si jistý. Vámi. A ničím, zdá se. To mě naučili poslední týden. Nemůžete odjet z Dantonu. Nemůžu zůstat. Teď ne. A co řeknete papá? Že jsem vděčný za to, co zkusil. Ale experiment skončil. Nejsem loutka. Musím si život zase řídit sám. Zůstal byste, kdybych vás přijala? Ovšem. Takže jsem všechno zničila. Ukázala jste mi, že žiju ve snu. A že je čas se vrátit do života. Přejte mi štěstí. Já vám přeju to nejlepší. No, Rosamond, obávám se, že tvé vměšování stálo Mary jedinou slušnou nabídku, jakou kdy dostane. Je mi líto, mama, ale znáte mě. Musím říkat, co si myslím. Proč? Někdo jiný to nedělá. Je vám dobře, slečno? Ovšem, znáte mě, Carsone. Nikdy nejsem dlouho sklesla. Vím, že máte kuráž, slečno. A to je důležité. To je nejdůležitější.
Takže Mary se má nakonec přece jen upřít ta hraběcí korunka? Na mě nekrákejte. Podle mě byla hloupá, že si ho nevzala, když mohla. Řekla jsem jí to. No, když budu zcela upřímná, říkám si, jestli Matthew teď nedělá stejnou chybu. Je ti dost teplo? Ano, když mě držíš za ruku. Milost, pane, tohle vám právě přišlo. Děkuji. A s radostí vám říkám, že Thomas právě podal výpověď. Takže v tom směru si ušetříme všechny nepříjemnosti. To je úleva. Prosím, přestaňte, prosím. Panstvo, dámy a pánové. Smím požádat o ticho? Protože s politováním musím oznámit, že jsme ve válce s Německem. Dále hráli v českém znění Vladislav Beneš, Simona Postlerová, Otakar Brousek mladší, Jan Vlasák, Jakub Werenberg, Jana Altmanová, Pavel Šrom, David Novotný, Pavel Rýmský, Miriam Kantorková a další. České znění připravili překlad Olga Pavlová, dramaturgie Jiří Flígl, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2011.